Ahoj, já jsem Kserou, vítám vás u dalšího videa a dneska uh, to bude další recenze a konečně, konečně začneme recenzovat slibovaný německý metka. Dneska se podíváme na Pantera, což je sedmičkový metko v linii na padémku, uh, v těch který ho najdeme přímo zde, uh, po předělání těch tree, tech, tý, uh, tech, týru, uh, tech 3 v peči 5.5, uh, je to následovník VKDčka, což bylo předtím pouze následovník tohodle VKDčka a před Panterem dřív normálně v těch, který bylo tady to VKčko, který je aktuálně sběratelský a už se nedá pořádně získat. No ale Panther, Panther je velmi zajímavý stroj, nejen, že to je prostě legenda, tanková legenda podobně jako třeba Tiger nebo jako třeba Sherman nebo 34 v této hře. Tak Panther je opravdu dobrý sedmičkový metko. Společně s osmičkovým Pantherem, na kterého se podíváme v příští recenzi, tak dostali zajímavý buffy, zajímavý buffy pancíře, a je to něco, co ty tanky opravdu potřebovaly. A teďka Panther i osmičkový, tak jsou velmi, velmi kompetentní stroje. Nejdřív se podíváme tak nějak na moduly toho Panthera a proč je vlastně Panther tak dobrý tank. Mimo to, že má pancíř, na který se podíváme za chviličku v hangáru, tak má taky tady to. Uh, dlouhatánský, dlouhatánský uh, L175mm dělo který disponuje výbornou uh, penetrací má jednu z nejlepších AP a, a asi APC APCR penetrací ze sedmičkových medek uh, 2600 DPM, 3,7 reload uh, to dílo je velmi přesný uh, je to, je, to dělo prostě skvost ukážeme se potom v repliích Zahrajeme si potom tři naživo zahrané bitvy a uh, tam vám budu názorně demonstrovat, že to dělo je opravdu naprosto skvělý. I když potkáte osmičky, nemáte problém díky té vaší přesnosti mířit víkspoty, případně prostě nabít goldy. A nesetkal bych se s tím, že bych měl vysloveně jakoukoliv sedmičku, třeba i fakt tvrdou, že bych fakt někam nemohl probít to dělo, uh, díky tomu dělu ráno prostě vždycky najdete. Pak je tady samozřejmě alternativa, klasický německý 8-8, kterou ale nedoporučuju moc vozit, protože ten Panther je prostě o tom, o tom dlouhém párátku a tohle to je, si myslím, ten, jako ten pik, který byste na tom tanku měli hrát. Uh, to dílo má 6 stupňů deprese, což není úplně moc, uh, může vás to někdy maličko podělávat, ale není to nic strašného, není to ni nic, na co by se nějak ne nedalo zvyknout. A playstyleově, playstyleově tenhle ten stroj spíš, spíš takový podpůrný. Uh, tím, že máte ten bufflý pancíř, na který se už za chviličku podíváme, tak dokážete i něco ocinkat, hlavně proti šestkám, když potkáte nějaký šestkový metka, tak uh, přední plát, případně věž, vám budou docela spolehlivě bamcovat. Pokud se ale objevíte v osmičkách, tak doporučuju spíš hrát jako na nějaký větší vzdálenosti, využívat toho, že máte fakt přesně dělo, skvělý DPM, -ko, velkou pene, to znamená, že si to můžete dovolit střílet i na ty větší vzdálenosti. A ne úplně kempit, ale být podpůrný tank. Co se týče pohyblivosti toho, tohoto tanku, tak uh, 55 maximálka. Dopředu couváte 20, pohyblivost je docela v pohodě, je to klasický německý metko, takže, tak, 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 takže žádný ultra rychlik, ale přece jenom německý metka jsou prostě krabice, takže uh, tam nemůžeme čekat nějakou pohyblivost, jako mají třeba leopardi a to a to A to bylo asi tak nějak uh, všechno z nejdůležitějších charakteristik. Co se týče vybavka, tak uh, vybavku vozím samozřejmě nabiják, obraný systém, uh, vylepšenou sadu, uh, Dále, vylepšeny pohondila a vertstab kvůli gunhandlingu, protože ten aim tam je trošku delší, než bych si představoval, takže uh, mě to vyhovuje víc. Takhle, uh, lepší HP, protože ještě máte hodně HPček, máte v základu, když to odeberu, tak máte v základu 1270 HPček, což z boostem máte 13, 13 pade, což uh, mají pomalinku některý osmičkový met, takže máte ještě velmi vysoký HP pool, to je nutno podotknout. Uh, potom akcel akcelerátor motorů, systém doručení doplňků, nástroje. Uh, nic nějak tady úplně šíleně crazy bych tu nevymýšlel. Co se Amu setupu týče, máte 80 kusů munice, můžete si s tím hrát asi víceméně libovolně. Zásoby já vozím oběž rádla, abych trošku, abych, no, abych, co nejvíc zlepšil to, to, DPM který je na tom tanku opravdu brutální. A potom vylepšení palivo a spotřebáky tady vidíte podíváme se ve velmi velké rychlosti na ten blitzhangár, kde si breakdownuje pancíř toho tanku. Tak, vidíme už jenom podle barviček, vrchní plát od 180 do někam, řekněme, necelých 200 mm, což je na sedmičkový metku fakt jako super. když ten vrchní plát budete úhlovat, tak se velmi snadno dostanete přes 200 mm. A když třeba zajíždíte spoza nějakého kopečku, střílíte a nějak se trošku nauhlujete, tak tak, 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 ten vrchní pád dokáže fakt pěkně ocinkat. Ta věž, ta věž má 160 mm, efektivně 170 až 180 dokáže to taky obouncovat, za prvý dokáže obouncovat mantlet, který prostě bouncuje. A potom, když vám trefí tady ty na uhlované části té věže, tak pokud koukáte na Pantera čelně, tak tohle to bývá velmi často autobounce. Takže on ten Panther opravdu Uh, má nějaký pancíř. Rozhodně to není tank, uh, s kterým se můžete na ten pancíř 100% spolehnout, to rozhodně ne. Ale když už fajtíte třeba nějaký šestky, tak se dá ten pancíř využít tak, aby vám fungoval. Boky boky už jsou samozřejmě slabota, uh, silnější HEčka, který mají 40-50mm pene, tak vás probijou do boku, ozotku. zadku. Ani nemluvím, takže na to je určitě potřeba si dávat trošku uh, pozor. Já jsem Panthera uh, expil dávno, dávno, dávno a přemýšlím, co to mohlo být za rok, když jsem já expil pademku, třeba tak 2015. A ten tank jsem extrémně, extrémně dlouho nehrál. Uh, mám ho ostovkovanýho, mám na něm bídný staty, protože jsem ho hrál dávno, dávno, dávno. A upřímně se opravdu těším, jak Panther uh, teďka, jak se teďka Panther stojí v bitvě. Takže dáme tři bitvy, protože s tím tankem nemám dopředu žádný třeba m replay, který bych vám mohl ukázat. Takže pokusíme, dát nějak, pokusíme se dát nějaký tři, uh, tři, bitvy, doufám, že se povede, aspoň, aspoň nějaká, která by vám nějaký způsobem demonstrovala sílu tady tohoto tanku. Yukon, na Yukonu tady máme hnedka několik možností jak hrát, buď to se můžeme sebrat a jít hrát růžek, což pravděpodobně udělám, protože sice jsem low tier, ale jejich jediný osmičky, tak jsou i 6 Pantera. Takže tu Panteru uh, budu moc určitě nějakým způsobem týrat, musím se na ní dát pozor, protože uh, jinak mě může barstnout, dát mi klip a v podstatě na dva zásobníky s troškou smůly pro mě bych mohl Umřít. No, máme AFK T29, což úplně nepomůže, ale vidíte, pohybuje vás úplně bez problémů. se do, dostanete nějak na tu maximálku, tank drandí. Bohužel, zajízdy, není to ruský metko, není to ruský metko se stabilizací děla, jako mají ruský metka. Uh, střílení zajízdy je takový dost triky. Občas jako to zafunguje, občas to taky nezafunguje. A přece jenom ty německé děla jsou známí spíš tím, že jsou přesně až po tom, co to dělo necháte plně doměřit a teda, teda. Což není u toho pantera úplně výjimka, ale vidíte, že na mě najla ta pantera italská. On no, my dvě a já díky DPMku tady jsem ho docela zliskal. Teďka se pokusím tady nějakým způsobem urvat si nějaký damage. 25 dvojku vidím, anihilátor. A vidíte to DPMko 37 reload, 160 alfa. A opravdu, když ten panter má tu příležitost flusat, tak flusá, bohužel já jsem nečekal, že nestihnu zajet před tím anihilátorem, který mě píknul. Takže to nebylo určitě dobrý, že jsem tady přišel o 600 HPček, opět ukázka to, jak je anihilátor prostě lepší úplně všechno. Tak. No. Tady je vidět prostě síla toho děla. To schopni trfovat do doslova pixely. No, já teďka musím počkat, co bude taky trošku dělat náš tým. Je, já jsem přišel o všechny HPčka. ze zhora na mě najde špic, mám z toho docela strach. A něco mi říká, že umřu. Zatím jsem teda neumřel, což je fajn. Ale podle mě to nebude mít bohužel dlouhého trvání. Bohužel, Anihilátor mi vysvětlil, že uh, je ve vše lepší Panther. Na Anihilátory, na Smashry a na ta takovéhle věci si můžete. Ne, že se můžete, si musíte dávat ohromný pozor, protože vy, jak jste velká krabice z boku, tak trefit německý metko do boku v linii napademku je hrozně, hrozně jednoduchý, protože ty tanky jsou prostě veliký, nemáte žádný pancíř, není tam žádný space armor, kam by ta rána mohla zalítnout. A tady jsem podcenil toho anihilátora, to tím, že nehrajou sedmičky a, a nemám prostě pořádně nakoukaný ty. Annihilátory, jak rychle nabíjí, co by asi mohli nebo nemohli trfit. Takže bohužel, tahle ta bitva nebyla jedna z těch nejukázkovějších, ale Ale pořád to ještě není prohra. Když to asi velmi buze, brzo bude prohra, protože tu sučko tady mohlo by zabít tohle, tu sučko. Pěkně. No a naše 29. je bohužel na one-shot. Proti špic a eagle. Špici na dvě, vlastně na třelo těch našich jsem zvědavý, jestli se s tím ti naši nějak tady ještě poradí nějakým způsobem. Eagle tamhle. Hm, špět zabil tu 29. -ku. Tohle to bude hodně pěkný kloč, jestli, to, jestli toto sučko uhraje. Což si bohužel teda úplně nemyslím, protože by se musel rolnout toho eagle, no. Teďka zahrál špatně, měl, měl se schovat za ten kámen před tím špicem. Hmm. Hezky, týpek se si Ty kráso, klačovka, sučko 5 kg, špic 4 kg. Teďka kdo z koho? kdo z koho? Nějaký bitevní napětí uprostřed kserových recenzí. Bohužel mám pocit, že ten špic to sučko outspotne i tady v tom keři. Hezky, hezky. Trošku škoda, že do něj dal Hčko. Fail Hčko, protože teďka ho nemá na 100% rol APčkem. Ale to sučko to pořád může vyhrát. Abych se tím sučkem teďka otočil přes a, a koukal přesně za něj. Kdyby mu ten špeciál na záda. Protože on se teďka nestihne otočit. Sučko zdrhá. Okej. Okay. Jsem jak to zahraje klučina. To hraje na safe, což je zodpovědný minimálně. To může vyhrát to sučko. Stačí překvapit to špice, když ho objeví v moment, kdy se na ně nebude koukat. Špic přemýšlí úplně stejně, to je docela, docela, docela klačovka tohleto. Tak, tak už to vyřešte, ať můžu českýmu YouTube jít prodávat další bitvy s Panterem do videjka. No tady je problém, že tomu špicovi stačí kamkoliv dát hečko, klidně i do země hrozně blízko vedle toho sučka a to sučko umře. Nice. Hype anebo to skončí remízou a hodinu a půl se tady budu na nahánět kolem tohoto baráčku, no. to je varianta. Je, <laughs> yeah, to je, to je úsměvný tady tahle ta situace, no. Ani jeden to nechce prohrát, docela pochopitelně. to sučko teďka přichází o highground, což není úplně dobrý. No, no. Já mám kový pocit, že, ta, že, tahle ta byta skončí, skončí, remízou, že s tím asi nepůjde úplně nic dělat. Hezky, hezky. Bohužel to sučko. Špatně natočený, že ten špic mohl dovolit udělat takovouhle chybu a nedostat za to trest. Vidím Sučkem, tak se teďka despotnu, a zkusím ho obět ze spoda. Nebo něco takového. Protože má 20 vteřin. Do konce bitvy. Protože si si přes to, tak tady to jako dopadne. 10 sekund. Pojď Sučko, jo, jo, to je Bůh. To je Bůh, OK, OK, tak jo, tak. No, to byl nakonec docela, docela pěkný ven. Až na ten můj damage, který byl teda naprosto tragický, ale sučko měl pěknou hru, sučko měl pěknou hru. A tohle to nebyla teda ukázka, jak hrát Pantera. Doufám, že tady na průplavu se mi povede <laughs> demonstrovat gameplay Panteřiska o něco líp. Tak, Třimetka uh... tři metka na naší straně, jeden light uh... a vlastně na obou stranách takhle, já pojedu na metka, pojedu na metka, doufám, že naše péčko, náš dragon pojede s náma. Proč je to by taky mohl jít s náma? Proč to ale nevypadá, že by se mu chtělo s náma, takže... Jestli jim tady budou hrát ty osmičkový metka proti tě těm našim sedmičkovým, tak já se budu muset sebrat a odjet pravděpodobně, protože... Protože tady budeme mít prostě nevýhodu HPček a palebný síly. Tak. 44 jede, hezky na soustřel, pěkně. Bohužel ten, je tu lightweight, je tu 44, je tu lorka, to je, to je, oni tu mají tři osmičky, my tu máme tři sedmičky tady. Si nedovedu představit, jak jako bysme tady tu situaci nějak, tenhle ten flank nějak vyhráli. Ještě nemůžu ani střílet na to, na to lightweight, stojí, neřeší, že fajtí proti osmičkám. No, já bych si tady hrozně rád našel nějakou... Jo, už nám umřelo proč je to, dobře. Proč to, který nejlo na medium flank nám pomoct, tak už nám umřelo. To je velmi super. To je velmi super. Koukám, že sobotní týmy opět nesklamaly. Já teďka vůbec zase nevím, co mám dělat, protože naše heviny jsou prostě na druhé straně mapy, nic tam nedělají. Akci stojí v rohu místo toho, byl minimálně na někam. Jo, to je prostě v ripu tohleto. Tam totálně přejeli ten náš flank, to tady s tím nejde udělat vůbec nic. Jedna, tři za minutu a půl. Já jsem v o polovině HPček a měl jsem ráno v podstatě jenom na dva tanky. To je to je prostě extrémní bída, tohle. A ještě ke všemu, já se ani nedostanu, nezvládnu dostat nikam, protože. No. Ještě se tady staknu. Ještě se tady staknu, tohle to nevyjedu, jo? Mě chceš tvrdit hro. OK. OK, dobře. OK. Okej. Okay. No. Já tak nějak přemýšlím, že vám to video střihnu a vrátíme se zpátky do nějaký další bitvy, protože to, jak mě podělávají týmy v tomhle tom videu, je naprosto, naprosto strašný. Tak, pouštíme další bitvu, doufám, že... <laughs> já vám fakt chci ukázat aspoň jednu, aspoň jednu pěknou ukázku tanku, kdy tank bude fungovat, kdy tým bude fungovat, kdy dělo bude fungovat. A jdeme do třetí bitvy tohoto videjka a zatím teda ani jedno z toho se nám nepovedlo. v osmičky, to není úplně nejlepší, hlavně opět... Oh, podle matchmakingu, pokud se rozhodneme jet koleje, mimetka, by to mělo být playable. Když oni mají zase o jedno metko navíc, my máme zase na druhou stranu lighta, osmičkovýho. Ale... Budu to hrát, budu to hrát dost pasivněji. Rozstřelím tadyhle zeď, která překáží. Škoda, že jsem si nenechal tu ránu. Počkám, to kometa se pojede, pojede. Bouncnu kometa do boku, když mám 198 mm penetrace. Dobro. Tak tady vidíte Panther 2. Jak má velmi silný vrchní plát, já mám 200 mm na AP a svítil mi červeně, takže na Panthera 2 se určitě těšte, protože ten tank je konečně hratelný. Protože Panther 2 byl považovaný za jako největší zlost té linie na pademku. Což teďka bych už úplně tak netvrdil, protože jsem si ten tank už párkrát zahrál a i za táta ho hrál a velmi, velmi se ho pochvaloval. No, je trojka, která jde pryč někam. Jsí, tady ní zkusím Ukuráři nějakou ránu, ne, já s 200 mm nejsem schopný probít bok je yes. trojky, je mi to úplně jasný. Tady, tady mám svůj druhý damage teprve za bitvu, to není úplně, úplně značka ideál. Ale vidíte, že s těma Goldama, který mají přes 240, už ta pené je. A to DPM-ko, když zapnete Adrenalin, tak nabíte 31 vteřiny, což je podobně jako třeba E25, to znamená, že ten damage output půjde šíleně rychleji. A o, dokážete vysypat nepřátelské tanky opravdu hrozně, hrozně rychle. Tak. Ku podivu jsme tady vyhráli kolejový flank, a to pro mě znamená jenom jedno. Já si teďka dojedu pro veškerý zbývající damage, který, který tady najdu, protože zatím mám jenom líťo, což je fakt jako málo. A ta IS-3 si o to říká, a ten Tiger P si o to taky říká, takže zkusím vyžrat kill, tak. A... Víte, že pohyblivostně uh, jste schopni prostě manévrovat i kolem heaven, jste schopni si obtáčet heaveny. Uh, jste tak jako optimálně pohyblí. Opravdu Panther je superový sedmičkový metko, který je univerzální, který je kompetentní i proti vyšším týrům, pokud jste low tier, to znamená mezi osmičkama, tak vám to vůbec nevadí, ba naopak máte aspoň víc damage, který můžete farmit a tady ta bitva byla už o něco lepší. 2300 damage, uh, hlavně, hlavně tady to dílo bylo ukázané. Ten tank není v podstatě o ničem jiným než o tom děle. Dáme, dáme ještě jednu bitvu, protože tam ty první dvě stály úplně, úplně za Vysloveně nic. Takže ještě jednu, nějakou pěknou, se pokusíme zahrát. A tadyhle, poprvé jako high tier v tomhle videjku by to možná i mohlo jít. Tak. kolnu poušť a já zahraju s Panterem zajímavou pozičku. Která mě teďka napadla, že ji vyzkouším, vzhledem k tomu, že mají docela pomalý heviny. Likana je z dvojku, to není zas tak pomalý. Ale teďknu tady to křový. Tadyhle to křoví na midu pokusím se využít toho svého DPMK a toho děla, abych si dal nějaký early nástřel v té bitvě. Takže se dostanu sem do té pozičky, teoreticky bych mohl spotnout i TDčka, což se přesně stalo, nebudu zatím střílet, mě to sučko nespotne Zatím tím keřem, dokud nebudu střílet, takže ještě počkám, ještě počkám, ještě počkám a tohle je můj asist. Teďka vystřelím, bohužel jsem myslel. a pořád jsem se nespotnul, tak nice. Tak, a to sučko je by the way celý můj assist damage. Protože jsem ho spotnul, takže za to budou expy pro mě. Likan je nahoře, takže já si tady teoreticky můžu propušovat trošku tu poušť emílek. Ale německý emílek, ne švédský emílek. Ten Emil vystřel nebo ne? Já si teď nejsem úplně jistý střílím nějaký malý dělo, nějaký malý zásobník. Tak, to bude ta 1375. To bude ta 1375. Tak. OK. OK, OK, to jsem, to, to jsem, to jsem zahrál velmi špatně tohle. To jsem zahrál vel, velmi špatně. Vůbec jsem si nešel toho Lea, který tamhle číhá. Tohle se velkou alfou je otravnej docela. Tak. Uvidíme, kolikrát mě na 1375. Ani jednou. Ale já díky tomu DPMku teďka nabiju adrenalin a měl bych ho být schopný velmi, velmi rychle vypnout. To DPMko při tom adrenalinu je naprosto úchvatný a jakože myslím to úplně vážně. Bohužel, bohužel pro mě, uh, ten los řekl, že si pro mě prostě dovede. Nice bounce nul mě, pecka. A já je to teda taky, to není úplně fajn. Leon být 3 třikrát díl než já, to znamená, že já bych měl schopný nějakým způsobem s chvilku hrát. Pomohl mi tým super. A tady byla vidět i pěkně ukázka toho pancíře. To jsem rád, že v této recenzi bylo i vidět, že sedmičkový metka s nějakou menší pené, tak vás do opravdu dokážu na ten upper plate odsinkat A tady, tady mi ten pancíř dvakrát zachránil život. Takže. Proto jsem říkal, že i ten pancíř toho pantera není úplně k zahození. Má třetí kill, ještě 2100 damage, uh, ještě by tu něco málo chtělo z farmy, třeba do té IS2, kterou nejsem schopný trefit prostě. Tak, motor poškozen, instantně opravil, zkusím treknout, bohužel nemám dostatečný kalibr na trek. A to IS pojede dál, takže beztrestně hodím adrenalin. 2,9 sekund se zoufalstvím, a ne, já jsem ty HP přece ztratil schválně, abych měl aktivovaný zoufalství a nabíl rychle. No a tady uvidíme, jestli ta KV3 zabije toho Likana. Jestli ne, jestli ne, tak bych se tady pokusil o což se teda pokusím, Likan vystřelený a já bych teďka úplně na pohodičku měl zvládnout 3000 damage a 5 Q. Takže poslední bitva do recenze, konečně nějaká pěkná ukázka Pantera a Upřímně mě ten tank opravdu baví, mě ten tank fakt baví, teďka jak jsem ho hrál a dokonce to bylo Mko, takže super, <laughs> pěkný, pěkný zakončení recenze a pokud, pokud uh, se chystáte, uh, teda na, na pademku a přetrpíte nějak tu šestku, kterou já mám na ní prostě fakt skoro nic, nic nenahráno, tak pantera dál si opravdu užijete. Je to super tank, doufám, že se vám nějakým způsobem nastínil uh, jeho silný, slabý stránky a gameplay. Pokud, pokud jo, tak mi určitě napište do komentářů, jestli vám tahle ta recenze pomohla. Uh, to by bylo asi všechno z tohoto videjka. Já doufám, že jsem řekl všechno potřebný a že si z té retenze odnesete nějaký, nějakou knowledge. Pokud se vám videjko líbilo, tak určitě hoďte palec nahoru. Nezapomeňte odebírat uh, tady tenhle ten kanál, pokud jste nový. Uh, teďka každý den bude vycházet recenze na nějaký tank, takže spoustu, spoustu kontentu před náma. Uh, napište mi komentář, co, co si myslíte o Pantherovi, o li liny na pademku, případně o tomto videjku. Čekněte popis videa, kde naleznete všechny potřebné odkazy, jako například Discord, Instagram, Touch Gear, good uh, všechno, prostě všechno. Mockrát uh, moc krát všem členům za podporu mýho kanálu, i vás tady Víc a víc a já nedokážu slo slovy vyjádřit, tak moc vám děkuju, že díky vám můžu dělat to, co mě baví a v takové množství, aby to bavilo i vás. Tak jo, to bylo všechno. Vidíme se někdy v nějaké další videjka nebo streamu. Streamu, streamuju pro ty, co nevíte, každý den odpoledne večer, tady na YouTube, takže rozhodně dejte zvoneček, ať vám neuniknou notifikace. A já se na vás budu těšit někdy jinde. Mějte se a ahoj.